стал poslední zjevené verzi. Takže koncem 7. století přešli zdejší berbeři křesťanství na islám, ale tito první arabové, i když je po islám štili, tak je nebo arabštili. Až do 11. století berbeři mezi sebou hovořili berbersky nebo latinsky. Teprve v tom 11. století, když se vtrhli domácké kmeny Banu Hilal, tak si je po arabštili a tehdy, jak jsem vám říkala, berbeři, kteří žili v úrodných planinách, kudy jsme projížděli i dále na sever a na